prostě jsou dobrý, je to taková jako nejlepší alternativa. Pro jsem si kandidovat přímo do komunálu. Aha. Já si rád také jenom kecám do mikrofonu. Tak co mám dělat, můžu to si říkat? Jo. Dej si to jima nic. Ok, tak je to můj třetí text, hrozně starý, ale dávám ho hrozně rád. Sedět, zvolna z rána z okna civět, mapovat, čekovat, příběhy, pohyby, uhyby, dětí, lidí, všech chodců, z okna policejní služba, důchodců, nejlepší bezpečnostní živý kamerový systém v obci, zadarmo. Ne, nadarmo tam sedí, asi se nudí, co to se vzbudí, prudí, a pak ty tetky, pletky u kamarádky, cíčka u kafíčka, soustředěně, střednědobé drby, ředěné bernou drbárnou, blahodárnou voženě, vodna proti, nic proti, jo, ale jako koupila si nový šaty, ne, fakt kráva, vůbec jí to nesluší, šušká se, že šuká se třema čtyřma, ten a ten, technik fronta, co lemtá, Lojza, co ho nechala tamta, co jí nechal Kája Prejza, kvůli se hřevot Alojza, alokace pohlavních zdrojů. Normativně kdo jak by měl a komu. A deskripce, detekce, lokálně lokace, rotace vztahu. Kdo dolopnul si čeho, komu kdo zabloknul tamtu, co se nechala jeho jen tak, ničeho nic. Tyhle pravdy bez hranic, hra na nic, jsem skoro paní z drbu drbnutých. Nemohu říkat víc plic plných, jak Lišová stará Blašková blažnost vesnic. Ona novotná, ona, ona nej vztahu, tahu, šachovnic, Esmeralda, hadr, kádr, vesnický, kádrva, drbitel a drbinec drobných příběhů, ona analogie drbismu. A křížovky z trafiky, praktiky, pomluvy, výmluvy, babky a díry do hlavy a hlavně venčit psi. A z domácího prostoru výletík, prostory, k doktoru, do čekárny a v počasí, no to máme hnusně, až se nám vyčasí, udělám si nový vlasy, násy, taky si byla v krámu, taktiky, paštiky, špekáček, zaparkaček, vzala jsem takový ten váleček na chlupy, byl ve slevě, starý to pochopí, pochopí, uchopí, chápe se půl litru, už druhý litr piva v sobě, chlapi sobě na hřišti v hospodě. V devadesátkový pohodě, vepředu biznis, party vzadu, že starou se dává jen zezadu a nemá to vadu, přes pupek, skutek, že neutek, ohladu, tlačenku tlačí, mlčí a čučí na bednu, čtvrtý, pátý, šestý, vole, dneska už se nezvednu. A ty takhle, takhle u nás mluví, jo. Ale zítra, vole, ten náš zápas, mistrák, vole, sobota, jsme vyhrát, jsem se počítá, prostě ty kopytá z horní. My jsme žádný elita, vole, jsme z dolní. Víš, ne, jak se říká, že všechny ty cesty, že vedou do toho Říma. Tak právě jako z Říma vede ještě jedna cesta na naše hřiště, když žre Ačko. Jakože klobásky, pivečko, dobrý, jo, rozumíš, ale hlavně to Ačko, srdíčko, baníček. Kde nemá rád baníček, toho pokouše pitlům baníček. Pak je to Bčko, že jo, který je a pak zase není, už někdo není. Ale i když je, tak mě stejně hrál kluci z Ačka, plus nějaká kačka, co je tady teď nová. No není to hračka, je to makačka, není ani žádná kačka, není na týmový autobus. Když hrajeme venku 10 hráčů se mačká na zadních sedačkách auta, co bere kapitán Franta, ne, to je ten, co lemtá, co ho nechala tamto štětka. A stejně nejhorší, že nejsou holky kluci, proč do prdele kluci, proč no, protože přeci v base našla u nás nová mládež, svý genius, loci. Nějaký holky kluci z ní se pak vrací, na ulici zvrací, ruku v ruce, fetujíce, v prázdno životy převrací, mrdlej v palici a doma je bací. A zbytek ten utek, buď za studiem nebo za prací, když práce u nás vycucá se a do Němec kapitál se vrací i oni do Němec. A pak už se třeba ani nevrací zpátky do pohraničí, kraj to ničí, práce tu bolí, hlava kvílí, vypnout aspoň na chvíli, když volný čas bývá, jen vydechnout ve dny všední ordinace, ulice, pak zábava orální. No a ta spousta xenofobního kazu, to je to taky normální. Po hodně složitým úrazu je spoustu naciokulty, pseudoobvazů, o kamury noční můry a jiných pseudoléků, je to k breku na problému hory, autoritáře, vůdce a podivný vzory. Ale pak naopak je to i bašta nepřímých útoků od velkoměšťáků, študáků, že venkovaní jsou degeši. Že táhne se to s nima už od pravěku, ať co vůbec rádi za přístřeší, ať neřeší bandu muslimáků a Zemana Vemena, že volí, protože doslova vlastními slovy neumí ani jméno politika vyslovit. A vysloven, že jen on svou debilitou může jich debilitu oslovit. OK, ale pak jakože hloubě díru, privilegovanou chloubou, že my máme multikulty náměstí míru a oni ani ten mír, jen vír drbů drbnutých, akce a slavy na strach, politických postojů krach, kultivovanosti a mravnosti samej vrah, ale či je to do prdele vina? Na koho se zapomíná, zapomnělo, co tomu předcházelo. Dlouhodobý vývoj politiky, to není mít na regálech kitkaty a ty taky, když to pak máme tyhle tykaty, já a ty taky. Hlavně, že morálně, povrchně, v kavárně, v centrech, v centru Prahy, být zklamán boranstvím české povahy, namísto úvahy, že váhy převažují, když slavery slitá do periferie, se zase skryje, liberální ruka rukou myje.
Periferie a centra. Demo, eko, socio, rozdíly. Lokálně, globálně, neoliberálně dnes. Vesnice, sranda, švanda, legrace. Od podlahy, ze spoda. Ale taky spoustu strachu, krachu a chytráku plná hospoda. Jo, smějme se, ale nebuďme povýšení ze slonovinových věží. Raději hledejme společné řešení, jak zbavit se otěží nás všech. Díky. Díky. Tak to bylo jenom tak jako k zamyšlení, že jo, na čem, ohledně toho, v čem tak jako asi žijem. Že ty periferie jsou fakt jako v háji a já to vidím na tom svém kraji teda a jsem rád, že tam je teď pan senátor Balatka, ten je tam vlastně za STAN, no. A je dobrý, no, že se snaží prostě s tím něco udělat. Teď bych vám mohl říct slém, jo, ještě jenom, abyste představil, já jsem Tukan, nebo říkají mi Tukan, to je jako moje přezdívka v tom slemu, protože se jmenuji Robert Netuka a dělám v OPU, to je organizace pro pomoc uprchlíkům, kde mám na starost aktivity pro děti, anebo chodím na základky a mluvím o migraci, příčiny migrace, co je uprchlictví a tak dál. A tak to jenom tak, já bych si představil, jako co dělám. Co moje práce, vedle toho slemu teda. Teď vám řeknu text, který je možná trošku podobný tomhle tomu prvnímu textu. Název nemá, dal jsem to teď na finále mistrovství České republiky 2018. A vžiju se do role člověka určitého typu, který volí určitou politickou stranu. Sluníčka, rosívička, žumí slovíčka z angličtiny, ale žádný činy, furt jenom kecat voloviny, emancipace ženy a jiný píčoviny, jsou to plný noviny, plný kraviny. Místo aby sbírali víčka, chodí si večka na kafička, študáci nemají co na práci, ve škole, nohy na stole, v knihovně, k čemu? Když mají pak práci úplně v hovně. Úplně k ničemu, vole, bych je postavil do latě, jestli pěk dělopatu do ruky, vole, já bych je hnal celou tuhle generaci. Já jim dám demonstraci, ať si zkusí exekuci. Dlouhý roky úroky z hypotéky, nemít ani na léky, všechno dávat bance a na poslance, ti sebrance tam nahoře, aby nám se pak ještě táhli přes moře nějaký ten zvěřinec. No úplně blázinec! Úplně hrůze, to se tady děje všechno! Samý ty dredy, techno, vyfetlo, pometlo, piráti, ilumináti, židi, co to řídí, všechno, řízená invaze, tady ta krize, ale to ti už neřekli Česká televize, když se jdou ty multikultivize za peníze, tak vyhozený do košel, co rože. Jsem to viděl na titulce v trafice v Lidovkách, vole, úplně plná náplavka, teď těch čmoudů. A to mě legrace, co všude. I u nás na zastávce jsem viděl jedno, jak se tam krčí. Ale o tom už média jako vždycky radši mlčí, že jo? A je mi úplně jasný, jak se to hodí tý neziskovce, nebuďte ovce, vole, lidi, kurva, zaplacený všechno od Bruselu. Diktát jako tenkrát, pro ten tonkrát, Čechy a Morava, poprava, o nás bez nás. Je třeba posunout se doprava, levá, pravá, pochodem vchod, zárod. No mé, zavřít hranice, uzavírka, čus, žádná výžírka. Jeden velký autobus a domů. Já máš iPhone, si zavolej. A nebo si jenom to domů, když se tak chytrý. Sedí jedna banda, vole, tady ty neziskovky, lidi stopky, levicový smažky, to je samá tráva, pušíš ty tunely, ne? Pak ty tunely, Bakaly, Merkelová kráva! Úplně Hitler, ta leženská! Ale to už nechápe ta pakáška, nárenská smetánka, hlavně, že se řeší pomazánka! Ale že dobudu tady ty paraziti sekat mačetama naše děti, to už ne, protože mají úplně nasranov, kebuli tady ty idioti! Žádný teroristy ani jiný euro nesmysly, kam jsme to klesli, ty vole, jo, kam jsme to klesli, poklesli a proč z důvodu špatně nastavený mysli? Proč chtít, aby jiný jinak zničený odpryskli? Proč chtít, abychom se strachem třásli a pod vlivem formace škope za dezinformace v hlavě si zhasli? Třásli jsme se štěstím na náměstí a pak šanci propásli. V 90. letech s divokým kapitálem se pásli, kousli se a uvázli na mrtvém bodě, komu je dnes a co vůbec po svobodě. A ano, je to o člověku, ale i o věku. Ne o jeho věku, ale o věku, jakože o době. O dnešní době a její podobě. Že který splácejí dluhy a splatí až ve svém vlastním hrobě. Že čelí porobě a dostávají pohubě. Ačkoliv se mohli snažit sebe víc, nevídou z měsíce na měsíc. Ručičky makají, ručičky se točí, doufám, že se jednou tenhle list, kdy jedni něco hájí, a jiní to mají naopak v háji, někdy jednou provždy otočí. Děkuju. OK.
Tak nevím, jestli ještě... Je to rychlý, nedá se dneska takovou... Je to moc rychlý, no, já vím, no. Tak já můžu ještě... Já toho jako docela dost. Nevím, jestli... To chcete ještě něco třeba slyšet? Přihodil. Něco jo. Tak já vám teď řeknu, když teda budou ty evropské volby, tak já jsem teď nedávno napsal jeden slam, který byl v rámci kampaně Věď.cz a je to pro Erasmus+, aby mladí lidi vlastně odjížděli víc studovat do zahraničí. I když jezdí, tak ten potenciál tam je mnohem vyšší a mohlo by jezdit mnohem víc lidí. Čili je taky apel vlastně na mladí. A já jsem na Erasmus nikdy nebyl. To je jako zásadní a snažil jsem se dost dlouho dobu něco napsat, ale působilo to na mě jak nějaká budovatelská poezie, jako jo, jak se tam jako užívají a bylo to hrozně neupřímný. Tak jsem to všechno vyškrtal, říkám, že Marad, jsi tam nikdy nebyl, tak začni tím, v jaký situaci seš. Takže jsem začal psát, že jsem sledoval videa na internetu prostě a že jsem z toho střebával zkušenosti jako jiných lidí pro to, abych jako tohleto napsal. Ale obecně si myslím, že to je dobrá věc, že to je dobrá zkušenost. Takže už se psám o Erasmu. Viděl jsem na internetu spoustu videí a četl hodně článků o tom, jaký to je bejt během studií v zahraničí i jaký to je potom vracet se domů zpátky za rodiči, dokončit školu a pak hledat si práci. A i když šlo o směsici různých pohledů a názorů, třeba na vedení seminářů, ubytování či chování jednotlivých kantorů, nikdo ze všech těch bakalářů, magistrů či doktorů nelituje, že dal přednost semestru, třeba v Amstru. Na rok či jen půl roku být bok po boku nových přátel ze západu či bývalého východního bloku a psát si do bloku výpisky ze zajímavých přednášek. Naučit se finsky, anglicky či italsky a mít kupu nových storek a hlášek ve školní klupu či mapu či nový uznávaný knihy a v pokoji na koli jen pórek. Těstoviny a polívku, to jest vodu a prášek. Ano, nežít draze, ale za to žít blaze. Dialogy výst, číst tamní noviny, rozšiřovat si obzory, skrze rozhovory poznat nový zvyky a nabrat nový kontakty, mít nový styky a být v obraze, ve snaze postavit se na vlastní nohy bez rodiny, bourat jakýkoliv bariéry a hráze, poznat nový prostředí, fůru nových lidí a jejich kulturu, mít společný obědy a snídaně, posílat pozdravy z Kodaně, mít fajn sousedy v Berlíně, obdivovat budovy v Londýně, být na London Eye a dávat si čaj o páté. A po několikáté během nezapomenutelného unikátního studijního semestru, poté, co potkáš třeba novou lásku, zas a znova dávat si procházku třeba po Westminsteru, či se radovat z Mnichova, ještě možná odchová k tomu fandit v Bundeslize, místnímu fotbalovému týmu. A když tam budeš uprostřed podzimu, neminou tě po dobře zvládnutém testu ani třeba slavnosti Oktoberfestu a v Paříži zas na Champs-Élysées. Koukat na módní obchody a v Itálii šikmá věž v Pize, v Rumunsku turecký záchody. A nebo klidně do Vídně či do Lublaně a tam ve volném čase zase do nádherné přírody. A nebo v Barce na Barce pozorovat z moře píseční pláže. Jak sama příležitost káže, i tohle všechno je prostě součástí studijní, pracovní, absolventský, erasmácký stáže. Ale možná tě úplně nejvíc zajímá míra finanční zátěže. Že bys snad musel makat v létě, až by tě sedřeli z kůže nužené. Je to easy peasy, máš levizi, nemám si hlavu s penězi, nebudeš v krizi. Každý měsíc přijde ti na účet 300-600 Eček, z čehož si v klidu zaplatí svůj chlíveček i jídlo. A možná ti zbyde i na nějaký to mejdlo, či jsem tam na vstupenky, na nějaký koncerty či dýzy. Čili nemusíš mít ani obavy o svého byče dávku zábavy. Navíc tu skoro všude budeš mít nárok na slevy, doprava i strava, ubytko, fitko, jízdárna, kavárna, plovárna a tak dále. Spoustu důvodů dát na chvíli vale svý alma mater, přeskočit ve zkušenostech pár pater, anebo rovnou vystřelit mentálně do akademického kosmu. Prostě využít úplně všech výhod Erasmu. Jestli si chceš opravdu užít vejšku, vyplň přihlášku, zabal tašku a vypadni. Až vypadneš a za rok či půl roku se vrátíš, znovu se ohlédni. A já pevně věřím, že to, co uvidíš, nebude jen Řím a to, jak žereš pizzu, nebo jak se zvála někde v zimě na Alexanderplatzu. Čili, že nepůjde jen o odraz tvojí minulosti, ale i o obraz tvojí budoucnosti. Ano, budeš mít jednu vzpomínku, ale stojí za zmínku, že investovat do vzdělání se přece vyplácí kvůli budoucí práci. A tak měj kuráž a vyraž. Nejen za zážitky. Absolvuj stáž a sám sobě ukáž, co je v tobě, vždyť život je krátký. Nepropásni šanci, neházej mincí, prostě vem věci a pryč za hranici téhle republiky, ona ti neuteče. Přihlaš se a staň se uchazečem a mysli i na rodiče. Vždyť i oni chtějí pro své děti přeci vždycky to nejlepší. Já sám udělal chybu a nevrátím dobu. Za to ty, protože můžeš, na nic nehleď a prostě věď. Věď, studuj, stážuj. Díky.
Tak to byl som o Erasmu. A mluvím hrozně rychle asi, že? Nebo ne? Akorát. Jo. Jo. No. Jo, jo. Já totiž, když jsem začal slamovat, tak jsem měl trému. A když jsem měl trému, mluvím rychle a mě to pak zůstalo. Takže já normálně jako mluvím hodně pomalu, jsem také zpomalený, ale na tom pódiu prostě to mám takhle, no. že to píšu rychlý texty. Tak dobře, tak já teď ještě mám ještě nějaký texty, tak můžu ještě nějaký říct a potom teda se uvidí. A já mám text třeba o Bělorusku, o Sýrii, o Kongu. Něco pozitivnějšího? Já mám i vtipný, no, nějaký ještě, nebo taky jako, no, půl vtipný. Jako, můžu říct něco úplně mimo, co jako nesouvisí s politikou. Jestli je to v pohodě. Já nevím, tak koukáte, jako... Já rozmu se třeba... ten byl fakt dobrý. No, no. Okay. To jsem poslouchal fakt celý, úplně poctivě. Dobře. Dobře. Tak... Můžu vám říct text o Bělorusku třeba? Hmm. Tak do toho... Jo? A není to moc tipný, teda. Radiace. Cože? Radiace tam musí. Radiace? V jakém slova smyslu? Nepadl jsem asi na tvrdlej. Tak je to blízko. Jo. Jo. No, tak já řeknu tenhle ten text a pak ještě můžu říct jeden, který není vůbec politický a pak bychom to utli. Jo, fajn. Já jsem vlastně učil v rámci workshopu v různých zemích a jedním z bylo Bělorusko. Když jsem psal o Kongu, o tom, jak se tam těží koltán a jak je to naprd pro ty lidi, že tam je občanská válka, že to máme v mobilech, že jo, a že to je hrozný, tak se to dalo dobře vyjádřit, protože ty nechutnosti, co tam dějou, že jsou lidský práva vyvlastňovaný, ať už státem nebo kapitálem, ono je to jedno, tak se to dá dobře zpracovat, tak aby ten text jako měl nějakou sílu. Stejně jako válka v Sýrii třeba. A u toho Běloruska je to těžko zpracovatelný, protože ta bolest, no, to utrpení je takový šedivý, dlouho se táhnoucí, ale svým způsobem lidi u nás, jsem si říkal, že by tomu mohli porozumět kvůli historii. Takže jsem začal psát, ale nešlo mi to napsat, takže jsem začal psát slem o tom, že bych chtěl napsat slem o Bělorusku. A tohle slem z toho vylezlo. Chtěl bych napsat slem o Bělorusku, kde sice nejsou ženy rozsekaný na pár kousků kvůli koltanu a konečnému zisku z něj, kde tě jen tak z ničeho nic nevyženou do ulic nálety a údery hlavic, kde úplně jiná je beznaděj, kde pouze šedé jsou ulice a prospekty v Minsku, kde teda nepadají bomby na domy, ale sehnutý jsou přesto lidi k zemi, kde sami od sebe lidi strkají hlavu do písku. A ten, kdo nemá zrovna hlavu pštrosí a o neplechu se na čerstvém vzduchu alespoň jedenkrát pokusí, i ten se nakonec stejně prostě vždycky udusí. Chtěl bych napsat slem o Bělorusku, kde o každý místo se prosí, kde na místo férovosti čachry machry v zákulisí, kde ve jménu patentu na rozum vzdává se hold po více jak 20 let pouze jednomu jedinému prezidentu, který má talentu na rozdávání. Hokejista, fotbalista, mentalista, farmář, všechno možný, prostě superman, jeho tvář má známý hlas. Muž, co má vyhlas. Muž je muž hlavně služ. Jehož nesuď a je muž věrný buď. Jinak dostaneš se na seznam pomatených disidentů. A tak podle mě i ví vládní aparát, který kandidát na prezidenta v Bělorusku vždycky vyhraje. Kdo objeví se i hned v tisku, kdo vína opět naleje, kdo bude opět lidem dávat hry a chléb, kdo prohraje u voleb, kdo získá nálepku dementa. A čertvem procenta a skutečný poměry hlasů všech odvolivších Bělorusů. A pokud se ti to nelíbí, zavezem tě za město kamsi do lesů a tam vše řádně vysvětlíme.
pravidla divadla s oponou neustále staženou a mít prdel neustále staženou, když vládne tu cenzura a nízká politická kultura, kde do barev státní vlajky oděna je ona děvka prodejná, co vzpomíná na promenády kurev i na příběh Lajky a Gagarina, na úplatky i propagační plátky, tanky i válenky, na Stalina, na nejvyšší mrtku v dějinách. Třesky, plesky, bída, lesku, bez potlesku a našimi vzory jsou ti, co bydleli tenkrát v Rusku. A hlavně ten, o němž se říkalo, že s každým zatočí, asi proto, jaké mužné a autoritativní mělo bočí. Chtěl bych napsat slem o Bělorusku, kde všechno se točí kolem ideje návratu Velkého svazu, kde je neustále v provozu velké množství státem řízených kolchozů, kde je třeba tlumit emoce, když stoupá inflace, kde se na všechno argumentuje levným plynem, i kdyby na chleba nebylo, hlavně aby se topilo díky ruským dotacím, byť na hranici pídy se někde lidi potácí, kde je třeba chránit domy, krámy, holobity a proto všechny rozhovory, hovory i pohovory musí být i napíchnuty, kde platí svoboda slova, ale pouze ta z olova. Chtěl bych napsat slem o Bělorusku, kde v davu a bez úsměvů plachy jsou tváře, co se bez duše po nábřežích soukají, a kde naopak liché jsou tváře, co suše polikají, nespravedlivý systém, žháře a lháře, a pak proti němu bojují tím, že se bíjí o veřejný prostor na prospektu. Až se nakonec bohužel bojí, když bez minimální dávky respektu zahnání strachem do kouta dostávají pouta, až nakonec krachem končí pro ně to, co pro ně začínalo nadějí. Slem o Bělorusku, kde nalejvají po večerek vodku a bez přípitku na zdraví, pasivně sledují telku, kde se stejně nikdo nikdy nedoví, kdo kam zmizel, kdo je dostal přímo do zátylku. Slem o velké zemi Bělorusku, kde za rozbřesku nad ránem po oné ráně do zátylku hejno motýlků vylétává zas a znova z mentálního brlohu nejednoho vědomí. Chtěl bych prostě napsat slem o Bělorusku a vlastně říct, že až se bude zase příště hrát hokejový mistrovství světa, a to v Minsku, takže i tam stále ještě za onou sportovní fasádou Potěmkinovy vesnice ve jménu ochrany lidu zezadu ustřelují palice. Díky. Dost blbý. Tak já nevím, jestli asi stačí, ne? Nebo? Ne. Nebo můžu dát ještě nepolitický jeden na závěr? Jo. Úplně mimo, jo. Úplně mimo soudek. To je taková sranda. Vždycky říkám, že to je o světě, o kterém se nám říká, že kdyby neexistoval, tak naše životy nedávají vůbec žádný smysl. A jsme vlastně úplně zbyteční. Naše životy by nebyly naplněny. Aby bílá bílou byla, a dnes to nejlepší pro mě byla, a křídla mi dává plechovka Red Bulla, a kozla orosenou odměnu vyměnit za říz gambáče, lahváče, staropramenů, u vody nohy smáčet, nebo Radegast, pořádná slast, povyšlapu se spoustou chlapu na nějakou vysokou horu, cítíš, jak život je hořký, ty vole, já boudík. A po ránu, pro změnu, na špínu, pronto proti prachu, a namísto Palmexu, činky Tixu a Parodontaxu na krev chlupu všech Čechů, žen i chlapů a brev osužáš vzduchu, v duchu čistoty bez masnoty dát životu nějaký smysl a tvár, jako na mytí nádobí mít svůj jár a mít prostě své jistoty na špinavý kalhoty, když nezbývá ti mnoho sil, opři se o persil. Nebo dej si, lej si, ervej si, olvej si a pepsi, ber si, mer si, zduže si. Tak autentická a opravdová, jak od Mattela. Jako velké, červené, s láskou vypěstované jahody v jogurtu Yogobela. A k tomu ta velká, s 30% navíc zdarma oříšková Nutella, rozenky žele odnesle, překvapí tě, milej, nám skvělé. Je nám skvělé, slunce svítí, spokoje cítíš, touční kvítí, od Lenoru a od stolu, jak od babičky domácí polévku, v prášku do hrnečku, od Knoru. Když není Knor, tak vítané, u nás vždy vítané, jsme se celá rodina, je to prostě báječné. Co víc si přát než konzervu Bonduelu? A bez konzervantů, kolufantů. Uvědomit si, že bez merindy není srandy. A majonez a Hellmann's je prostě to nejlepší. Jako pojištění od Allianz. Zjištění, že prostě fakt jako stojí za to žít, jo. Jako mít svůj cíl, znát svůj směr, ta, rozumíš, ty vole. S tím se počítá. Bez toho nejde RegioJet. A být tak jako správně šťastný, když víme, že je tu spousta naší krás. Pro nás třeba klobás od krahulíka, od kmotra. Nikoli pro fotra, ale pro tatínka, dortíka, jogurtíka, s lupinkama, od Danone. A pro prcká děcka všecka jupí šťáva, slava, nazdar, zdraví. A každý to ví, že šamá pantené, všecky smutky zažené. Pro ženu nový život znamená, na to nikdy nezapomene, nikdy.
zazáří, jak Salma Hayek praví. Sprchuješ se, důkaz místo slibu. A k tomu věrnostní poukaz se slevou na balení nových slibů. Šampon, to je palmoliv. Svěží vůně opravdových oliv. Úplně cítíš ten mořský příliv. Tampon, OP ženy sobě, nezapomenutelný zážitky. To vezmeš si i podkytky, nestratíš ani v hrobě. A každý to ví, že bez restaurante vůbec nevíš, co je italská romantika. A bez hame, co je to pravá domácí paštika. A je přece úplně jasný, že bez pervolu Black Magic není život krásný. Ale šedý. Jo? Kudy v tomto světě? Když chybí tě máslo rama, život je drama. Přicházíš o vzpomínky na mazání. Když nemáš héru, nevíš, co je radost. Protože pečení je radost. A héra je pečení. Ale všichni, úplně všichni, už jsme stejně vlastně tak nějak mrtví, protože kde je matony, tam je život. Jenomže matony už není. Dík.